Dámy a pánové, dobrý den. Vítejte u dalšího dílu podcastu Pro učení. Tentokrát mé pozvání přijal Tomáš Kachlík. Tomáši, dobré ráno. Dobré ráno, Libore. Tomáš Kachlík je na pozici senior manažera v auditních a účetních službách společnosti, poradenské společnosti Deloitte, Česká republika, aby jsme tak byli asi přesný. Je to tak, Tomáši? Je to tak. Pamatuju si to dobře. Ale tak, jak Tomáše znám už nějakou dobu, tak bych označil jako IFRS expert, IFRS specialista, zejména v Deloitteu, působící na různých zakázkách IFRS a ještě s takovou specializací, která je v poslední době mezi trendy, sexy, pro někoho hodně velmi bouřlivá, pro někoho vášnivá, hledám ta správná slovíčka, a to je leasing v prostředí IFRS. A o tom bych si chtěl dneska zejména bavit, protože to má i souvislost nejenom na ty závěrky a na mezinárodní účetní standardy, ale také se o leasingu, o konceptu vlastně leasingu v IFRS, tak jako dneska známe, tak se uvažuje, že by se měl zavést do prostředí české účetní legislativy výhledově. To určitě upřesníme. Tak pojďme na začátek. Co je dneska specifického vlastně na konceptu leasingu a když třeba dorazíte za klientem a řeknete mu, musíme tam vykazovat ty leasingové smlouvy v té účetní závěrce podle IFRS a ten řekne, a co to teda všechno vlastně znamená, pojďme to postupně rozebrat. Já bych možná ještě trochu upravil ten tvůj úvod. Říká, že je to stále nějaké jako trendy téma, což do jisté míry je, ale ten standard už tady s námi je v podstatě 4 roky, takže už to asi není taková úplná novinka. Pro nás. Skoro si říkáme, že v podstatě už je to takové zaběhnuté téma, ale pro některé firmy, jak říkáš, tak je to stále jako živoucí, protože ať už implementovali leasingy v roce 2019 a zabilo se jim to, ale zjišťují, jaká tam jsou teď úskalí, řekněme v těch následných počtech, nebo firmy, které teď budou přecházet třeba na IFRS nebo se snaží implementovat, tak vlastně musí i ten leasing zařadit do své účetní závěrky. Tak je to v podstatě, zejména je to o tom, je to obrovský rozdíl mezi českým účetnictvím, tak jak je dneska leasing pojat v českém účetnictví a tak jak je pojat v IFRS 16. Ten koncept je úplně rozdílný v českém účetnictví. Je to nebo když ty firmy potom třeba přechází na IFRS, tak v českém účetnictví znají, že v podstatě ten operativní leasingy procházejí jenom náklady a teď najednou se má začít vykazovat aktivum, závazek a hlavně se to musí, řekněme, aktivum, závazek spočítat, aby byl správně vykázaný, tak to si myslím, že je pro ně jako to největší, řekněme, úskalí na tom, když mají vykazovat IFRS, leasingy podle IFRS 16 v porovnání, respektive přejít z českého na IFRS. Já tam mám jednu spojnici. My to vlastně v tom českém prostředí vnímáme leasing jako službu, vlastně jako servis, což v tom prostředí IFRS dneska není vnímáno takto. A máš ten svůj vlastní osobní jako pohled na to, že leasing opravdu není služba, je to pořízení majetku? Tak je tam z toho koncepčního rámce IFRS vychází ten leasing, když se splní definice leasingu, tak zjistíme, že podle těch pravidel máme kontrolu nad aktivem, že to není pouze služba, ale že nám to dává jakousi vlastně kontrolu, splní se podmínky kontroly a má být vykázáno aktivum. Současně to vlastně je i závazek splácet leasingové splátky, takže ona to jako služba, mnoho firm to samozřejmě vnímá jako, že to je služba, je to, když se bavíme o těch operativních nájmech, že to mohou asi docela třeba někdy flexibilně upravovat, ale z pohledu pojetí IFRS tam získáme kontrolu nad aktivem a proto má být to aktivum vykázáno. A nejrozhodující to právní vlastnictví té kontroly, že jo? To právní formát je v podstatě stranou v tomto pojetí, tak jak je to v IFRS, ten podstata nad formou. Byť zrovna v IFRS 16 v některých aspektech je tam možná ta forma, stále ještě trošku tam jako jde ta forma nad tou podstatou, ale v tomto případě prostě je to tak, že právní forma, jestli se ta smlouva jmenuje smlouva o nájmu nebo smlouva o poskytování služeb, pak, když v té smlouvě je schován leasing, tak prostě podle standardu IFRS 16 se musí vykázat jako leasing. No teď jsme navedli na jednu věc, se kterou já se i potkávám, a to je do určité míry jako slovíčkaření nebo terminologie, že lidi třeba vnímají
je rozdíl mezi nájmem a leasingem. A když jdeme do angličtiny, tak najednou mají jako diference mezi tím, jestli je něco lease, jestli je něco rent, jestli je něco hire. Nehledě na to, že tomu možná v té firmě vůbec neříkají leasing nebo nájem, ale úplně nějak jinak. Jak tohle jako všechno v té firmě vlastně pochopit, abych dostal opravdu do toho zpracování všechno. Jo. Já myslím, že to je perfektní příklad, co si uvedl, protože se nám stává, nebo mně se to stává, dělám taky nějaká školení, děláme v rámci Deloitte třeba na IFRS 16 a občas tam padne dotaz, ale teď já nemám leasing, já mám přece nájem. Je to vlastně nějaké jako, řekněme, nepochopení toho slova, že leasing rovná se nájem. A v tom našem pojetí, když se říká leasing, tak všichni, nebo spousta lidí si asi vybaví třeba operativní leasing na auto. Ano. A tam se možná tak, řekněme, myšlenkově zastaví, ale ten leasing z pojetí IFRS 16 je cokoliv, co my máme v nájmu. Takže nájem kancelářský prostor, nájem skladů, to všechno je leasing, byť si někdo říká, to je jenom nájem, to přece není leasing, jo? To je jakoby, řekněme, synonymum v českém slovu, leasing rovná se nájem. No, tak jo, nedávná zkušenost tohoto to první, kdy prostě klient říká, tohleto my leasujeme, tohleto my rentujeme a chováme se k tomu přece jinak a tudíž jdeme dělat ten leasing, ale to co rentujeme, nebudeme zpracovávat. A říkám, ale to takhle nemůže fungovat. A pak si skoro bych řekl, nerozumíme s tím klientem, protože pro nás už je to samozřejmá ta věc a musíme vlastně se snažit vysvětlit nebo pochopit toho klienta, kde třeba on vnímá ten rozdíl a na tom rozdílu mu vysvětlit názorně, proč je to samé a musí se k tomu přistupovat jako k leasingu, ať už je to lease nebo rent, to nazývají jakkoliv, prostě je to z definice toho standardu IFRS 16, to spadne pod leasing. Možná se mi teď hodí, můžeme se zastavit kolem té definice toho leasingu a těch parametrech, které v té definici jsou, co vlastně je teda leasing dneska v tom prostředí IFRS? Tak v prvé řadě, abych měl leasing, musí mít takzvaně identifikované aktivum. To může být explicitně ve smlouvě uvedeno, často bývá, když si to převedeme na ten jednoduchý příklad vozidla, tak je tam SPZ, v případě, že to jsou třeba nějaké obchodní prostory, tak je to zcela jasně vymezeno, často tak bývá, ale může to být i jak, jako řekněme, implicitně určeno, to už jsou potom taky komplikovanější příklady, zkrátka, že z té smlouvy vyplyne, že tam nějaké aktivum z té smlouvy vyplývá, které my jako příjemce služby, zatím ještě třeba nevíme, jestli je to leasing, takže nebudu říkat, že jsem nájemce, ale příjemce té služby, máme možnost používat a pak je následně vlastně druhý krok, kdy si musíme vyhodnotit, jestli máme my jako ten příjemce právo získat veškeré ekonomické užitky z tohoto aktiva. Ten standard má jako 5krokový, prostě skoro až 5 kroků může mít, ale ptáme se zejména, nebo ta definice, kdybychom se podívali na tu definici, tak je to právě převod aktiva na příjemce služby, na nájemce, kdy on má jako možnost z něho získat prakticky veškeré ekonomické užitky a jenom on, že v podstatě má, řekněme, nějakou exkluzivitu v tom užívání, že to není sdílený s někým jiným. Proto některé smlouvy, které můžou být klidně i třeba jako nájemní, tak zase naopak, když se jmenuje nájemní smlouva, ale my tam nebudeme mít tu exkluzivitu v užívání, tak zase nemusí být leasing. Takže ono to je jako oboustranné, že některé smlouvy se nemenují leasing, vůbec třeba by člověk ani nenapadlo, že tam leasing je, ale on tam bude. A jiné smlouvy zase se můžou jevit, že to je jako jasný leasing a přitom by tam jako třeba výsledku ani být nemusel, protože nebude splněna ta definice. A nebo nemám jasně identifikovaný to aktivum, jako za sebe třeba jako řeknu případně mě oprav nájem nějakého pracovního stolu v open spaceu v vozovkách, kde ale nemám jasně určeno, který to místo je, kde to je, v jakém patře, prostě sdílím to, když tam nejsem, tak tam sedí někdo jiný, ale já mám svým způsobem jako nájem nějakého walking desku prostě někde. Přesně tak, je to, jakmile to nemám vydefinované přesně, co jako já mohu využívat a mohu zamezit, jakmile nemohu zamezit někomu jinému, aby využíval to samé aktivum, tak prakticky tam nemám ten leasing. Takže ten sdílený stůl, přesně takhle, v podstatě může to být klidně nájem těchto prostor se jmenovat, ale pak, když tam nemám definováno ta místa, která jsou jenom pro mě, tak bych z toho leasingu velmi pravděpodobně vypadl. Já to ještě spojit si moje nějaká glosa, vlastně těm lidem říkám,
koukejte na to vlastně, jak když si to 100% jako kupujete, protože když si něco kupujete, tak si kupujete identifikovaný aktivum, když si něco kupujete, tak si ho kupujete vlastně pro sebe a kontrolujete to, ovládáte to a využíváte to a jakoby vlastně ty parametry té koupě jsou přenesený z mého pohledu do té definice toho leasingu. Může to být asi dobré jako vodítko na to, ale určitě bych se nespolíhal na to, že bych si udělal u každého kontraktu tuto paralelu a na základě toho bych uzavřel, jestli to je leasing nebo to není leasing. Ale teď si možná i naťukl to, proč se v podstatě ten standard IFRS 16 jako zavedl, nebo v čem byla ta změna, a to je přesně v tom, že někdo si může aktivum koupit, někdo si ho může pronajmout, oba dva ho využívají, ale před IFRS 16 vlastně byl ten pohled potom na výkazy úplně odlišný. Někdo ho měl v majetku a někdo v majetku neměl. Tak jsme nahrát na tu lehce připravenou otázku a to je, jak po letech ty osobně vnímáš ty pravidla po letech, protože zmiňoval si vlastně 2019, což je první rok, kdy se IFRS 16 vlastně vpadlo do účinnosti. Doplníme ještě, že ten standard byl vydaný v lednu 2016, za nějakou dobu před. Jak dneska máme v poletí 2023, jak po letech jako vnímáš ty pravidla, ty osobně jako expert, jestli šli správným směrem, jdou správným směrem, vítáš je? Tak je pravda, že standard IFRS 16 byl možná mírně jako kontroverzní, že byly hlasy, že to je jako špatným směrem, že v podstatě je to asi zbytečně komplikovaný a že to přesně není úplně tak jako čistočiré, že bych to měl mít jako tom svém majetku, ale myslím si, že si na to už všichni jako zvykli, už jako se s tím jako zžili, už to nikdo jako momentálně jako nerozporuje, byť třeba taky znám hlasy, jeden kamarád, s kterým se scházím, tak říká, on pracuje v oddělení fúzí a jako si říká, no já si vždycky ty leasingy z toho musím dát ven, aby mě tam prostě nepřekážely, když si počítám jako ty budoucí cash flow a dělám si tu EBITu, tak si jako adjustuju o ten leasing. Takže jako třeba z jeho pohledu je to se jasně říká, ten leasing jako šel špatným směrem, je to jeho pohled. Zase může být jiný pohled, třeba úvěrové instituce, když poskytují úvěry banky, tak když tam mají aktiva a závazky z operativní leasingu, tak dokud je tam neměli, tak zase možná byla tendence si tam naopak jako do toho přičítat, protože chtěli vidět, jaké je kompletní zadlužení té společnosti i jaké jsou jako aktiva. To je zase třeba i moje zkušenost z mého minulého života, úvěrového analytika na korporátních klientech, tak přesně toto jsme dělali, že jsme tyto operativní leasingy jsme si vraceli na bilanci, abychom viděli, kolik je to takové zadlužení. A odtud vedla jestli to tak otevřel, odtud vedla ta tvoje cesta k tomu leasingu, jo? Tvoje původní působiště úvěrový analytik mimo poradenskou společnost, ano. Práce s IFRS 9 naopak, s finančníma nástrojema a dneska si myslím, že v tvém skoupu té aktivity je víc ten leasing než ty finanční nástroje. Finanční nástroj v podstatě skoro jako vůbec, byť jsem jako si zachoval velmi dobrou znalost finančních nástrojů, což byla ještě ta, řekněme, epizoda po úvěrovém analytikovi, ale v dnešní době máme v rámci Deloitte na finanční nástroje samostatný tým, protože finanční nástroje jako obecně to industry těch finančních institucí tak je tak specifický, že jako je to rozdělený, že jeden tým se věnuje finančním nástrojům a těmto finančním institucím a pak jako je, řekněme, ten zbytek, který jako pokrývá všechno ostatní, kromě těch finančních nástrojů. No. Pojďme se vrátit k tomu leasingu ještě. Já to ještě zagosuju s tou novou účetní legislativou, jenom aby případně ty, co nás poslouchají, tušili. Dneska je to tak, že se uvažuje a diskutuje, myslím, že to má ten směr, že vlastně velké a střední účetní jednotky do budoucna by měly dělat v tom českém prostředí, v té české legislativě vlastně IFRS 16 1:1. To znamená ten postup. Takže to, co tady padá, to, co dneska známe třeba z prostředí IFRS závěrek, by se měl protáhnout do českého. A mikro a malé by měly mít ten koncept, ale nějakým způsobem zjednodušený. Například bez současné hodnoty a prostě nějaký další zjednodušení, které se asi otevírají do diskuze. Takže tím chci jenom podpořit tu vazbu jako do budoucnosti toho, co si povídáme. Jak ty
vnímáte, nebo když jdete třeba ke klientovi a chce dělat první účetní závěrku, IFRS, jak se vlastně připravit na tohleto prostředí toho leasingu? Na nějakou implementaci IFRS 16, jako na začátku. A pak se samozřejmě chci dotknout toho ex post, jaký jsou tam úskalí toho, a známe je osobně oba dva, když se k tomu vracíme druhý rok, třetí rok a podobně. Tak když se v nějaké firmě implementuje IFRS, tak samozřejmě v prvé řadě se musí udělat dobrá inventura toho, co všechno tam jsou za nájemní kontrakty, za leasing, co všechno bude spadat do té definice leasingu. Už tady je potřeba s tím klientem vést debatu na to téma, jestli, řekněme, nahazovat mu takové jako háčky, bych to řekl, a říká, a jestli nemáte náhodou ještě smlouvu třeba, bych to řekl, třeba nějaké přepravní služby, která by znamenala, že využíváte veškeré kapacity toho dopravce, přepravce, pak by to mohlo být identifikovaný leasing. A jestli náhodou nemáte tohle a tohle, že v podstatě některé leasingové kontrakty nebo aktivity, tak jsou celkem jednoduché je objevit, nájem kanceláří, skladů, flotila aut, tak to je, řekněme, na první pohled zřejmé, ale potom si musíme ověřit, že ještě není nikde nějaký skrytý leasing, který by vyhovoval definici IFRS 16. No, potom je to samozřejmě dát dohromady ty všechny kontrakty a vzhledem k tomu, že v českém účetnictví, jak jsme nasnili, tak v podstatě to momentálně je jako, řekněme, průtokové, to znamená, že do nákladů dávám to, co jako řekněme platím, když nebudeme mít žádné komplikovanější jako nájemní smlouvy, ale budeme mít prostě flotilu 100-200 aut, tak zkrátka to, co zaplatím, tak jako nějak padne do nákladů a teď najednou řekneme, no jo, ale pro to IFRS 16 my musíme začít trackovat, vlastně sledovat ten vývoj té smlouvy, podívat si, kdy začala, jak byla na začátku uzavřená, a jestli následně na ní docházelo k nějakým změnám, protože to se musí vlastně všechno jako přepočítávat. Takže když jsme na začátku, většinou klient přechází na IFRS 16, tak, nebo obecně IFRS, tak aplikuje standard IFRS 1, tak má nějaký počáteční den, tak k tomu počátečnímu dni se to dá jako říct si dobře, tak to, co bylo předtím, nás třeba jako nezajímá, ale od tohoto dne my musíme mít správný registr majetku, registr smluv, ano, se všemi těmi parametry, které potřebujeme k výpočtu a hlavně začít sledovat, jak se vyvíjejí v čase do budoucnosti. Takže řekněme třeba rok, dva zpátky, kdy potom je ten zpětný jako den přechodu na IFRS, od toho začít a potom jako jít dál. A pak, když ta společnost má těch leasingových smluv hodně, tak výrazně doporučuji, aby toto nedělala v Excelu, ale měla na to nějaký nástroj, protože ty prvotní výpočty ještě nejsou tak jako složitý udělat. Je to nějaké diskontování budoucích splátek, to ještě řekněme v tom Excelu dokáže každý. Ale potom následně ty další roky ty smlouvy se začínají měnit, je to velmi dynamický, ty to znáš z vlastní praxe taky. Prodlužují si, zkracují se indexace, v podstatě na každé smlouvě, nebo často bývají indexační doložky, takže se musí ty smlouvy přepočítávat. Aplikovaný v minulém roce obzvlášť? Nebo pro letošní rok třeba zkušenost? Tak je akorát, že ta inflace bude větší, jo, ale v podstatě ty inflační doložky fungují i za nízké inflace. Tak najednou zjistí, že si to musíš tam přepočítat, respektive my jim potom vysvětlíme, že teda je potřeba do budoucna všechny ty leasingy přepočítávat a ono to potom udržet v nějakém jednoduchém jako Excelu už jako není možné. Proto říkám, že je lepší na to mít nějaký jako nástroj, který to spočítá za ty firmy. Máte nebo ty sám třeba takový jako odhad, kdy řekne, klient, a já tady mám 20 smluv a ne víc. Potřebuji na to nástroj, stačí mi Excel, ale tady mám už 500 smluv. Tam už je jako nějaký to kvantifikovaný jako měřítko, že od nějakého počtu leasingu, do nějakého počtu leasingu je to udržitelný, od nějakého fakt už ne. No já si myslím, že to číslo tohle samozřejmě nedá se to úplně zobecnit, ale já bych spíš řekl, že to číslo je relativně nízký, že jako, jakmile to přesáhne, bych řekl jako 10 kontraktů, tak potom to udržovat. Už od 10 kontraktů se může vyplatit nějaký jako jednodušší nástroj, pokud jsou záleží ještě, jestli ty kontrakty jsou takové, že mám 10 aut a opravdu platím měsíčně nějakou splátku a vím, že ta auta jako skončí jednou a nahradím jiným, tak to jako ještě jde, ale jestli to jsou potom smlouvy na kancelářské prostory a sklady, obzvláště kancelářský prostor mohou být nějaké období bez placení nájemného, naopak můžu platit zvýšené nájemné za dodatečné práce, které mi provedl pronajímatel,
tak vlastně najednou se mi stává z toho docela komplikovaný i výpočet. Ty splátky se mění v čase a už když potom dojde k ještě té modifikaci, že dojde ke změně smluvních podmínek, třeba prodloužení smlouvy, tak je to daleko složitější jako přepočítat a tam se i řekněme na pár jako jednotek smluv nebo desítek smluv může práci výrazně ulehčit, když tomu má člověk nějaký nástroj, který to spočítá za něj. Na jazyku jsme měli a cizí měna tam ještě. To jsem chtěl zrovna teď říct, přesně tak, protože jakmile nám jsou ještě kontrakty v cizí měně, tak to že bych řekl, že to jako multiplikuje tu pracnost krát 2, možná krát 3, protože je to z hlediska cizích měn, tak právo k užívání aktivů, tak to se musí držet v historickém kurzu, v jakém jsme ho zařadili, odepisovat z toho historického kurzu. Závazek z leasingu, to je zase finanční závazek, ten se musí přeceňovat každý rok. Tady jsou tam jako kurzové vlastně dopady do kurzových zisků a ztrát. A možná třeba na české koruně to není teď s poslední dobou tak asi relativně, jako řekněme, stabilní, byť, jako byla koruna za 27, bylo euro za 27 korun, teď poslední dobou bylo dokonce 24, 23 něco, tak to už ten výkyv jako docela je, a když se udělá chyba na tom kurzovém přepočtu na začátku, tak už to může udělat to už nějaký 15% třeba, a když ta smlouva je objemná, tak 15% zpráva k užívání už může být jako významná částka, která způsobí chybu ve výkazech. S tím souvisí ještě jedna věc, někdy se na to samozřejmě zase lidi ptají, a to je, mám tady 20 leasingových smluv na auta, který jsem podepsal ve stejnou dobu. A portfoliování nebo individuální přístup. Je to když budeme mít tyto smlouvy, které začnou ve stejný den, končí ve stejný den, nebo je stejná doba nájmu, tak se to dá všechno smíchat, sečíst tu splátku dohromady, protože kdybychom to vzali každé auto jako jedno individuální aktivum a účtovali o něm individuálně, odděleně, nebo když je dáme dohromady těch 20 a začneme to počítat na jiný splátce, dohromady ten dopad, tak ta výsledná čísla budou stejná. Takže ten standard říká, že můžeme si klidně takto ulehčit práci a aplikovat portfoliový přístup za předpokladu, že ten výsledek nebude jiný, nebo významně jiný, než kdybych účtoval o každém aktivu zvlášť. Takže dokud jako je to všechno, je to v rámci jednoho balíku a všechno to má jako stejné parametry. Je to stabilní. A je to stabilní a nebude se to měnit tak, že potom z toho balíku vytáhnu jeden kousek a ten začnu prodlužovat nebo zkracovat nebo měnit splátku. Tak dokud jako to má všechno opravdu homogenní, tak to jako lze a je to vlastně dobrý přístup. Velmi si tím člověk usnadní práci. Ale naopak si může naběhnout ve chvíli, jako se začne jeden třeba, jak si dal ten příklad 20 aut, nějaké 1, 2, 3 auta se prodlouží a teď se má správně teda zobrazit, vlastně ta částka se prodloužila, tak vlastně už to začíná být komplikovaný. No, tam tímto směrem jde moje osobní zkušenost, kdy prostě na začátku rok 2019, 2020 nastavovalo se, jasně, pojďme se zjednodušit portfoliový přístup. A řekl bych, že po 2 letech nás to jako v nějaké té aktivitě začíná dohánět, protože prostě z těch portfolií se najednou něco ukončuje, něco prodlužuje, něco změní, na něco se pustí inflace a podobně. A najednou je to vlastně neudržitelný a téměř se dostáváš do situace, kdy si říkáš, neměl bych to zpátky jako si rozházet, rozalokovat to. Je to tak, jak říkáš, zase bych to jako nedemonizoval, že IFRS 16 je něco úplně šíleného, je to o tom si to dobře promyslet a opravdu asi se zastavit v jednu chvíli, kdy člověk cítí, že se mu to začne přerůstat přes hlavu, ty výpočty, tak si říct, asi budu potřebovat nějaký ten nástroj na to. Jsou tam dvě výjimky. Pojďme se jenom dotknout jich a jak s nimi pracovat. To jsou krátkodobé leasingy a leasingy malých aktiv nebo nízké hodnoty, řekněme. Jak je vnímáš tyhle dvě výjimky z hlediska aplikace a využitelnosti? Tak určitě bych řekl, že zajiskří v očičkách jako hvězdička, když člověk zjistí, že může aplikovat výjimku, protože v tu chvíli se nemusí trápit tím, co jsme se tady doteďka povídali, ty výpočty, a může o těchto nájemních smlouvách účtovat vlastně do nákladů, tak jak byl zvyklý ze starého standardu IAS 17 nebo z toho českého účetnictví. Takže ty výjimky jsou ta dvě. Jedna je na, možná bych řekl, takovou jednodušší, na leasingy s nízkou hodnotou. Typicky to jsou třeba nájem počítačů, myslím, že by se do toho vešly nějaké jako jednodušší kopírky,
nějaká kancelářská technika. Byť je to může ve velké množství pro některé firmy, když mají v nájmu tisíce počítačů, tak to může být dohromady velká položka, tak ten standard nevyžaduje, aby tyto položky byly kapitalizovány, pakliže každá jedna z nich má malou hodnotu. Na druhou stranu potom máme tu druhou výjimku a to je... Možná říkám, protože lidi se přirozeně ptají, a co je to má hodnota, tak výkladově standard říká $5,000. No, výkladově standard neříká nic. Nebo takhle, výkladově kolem toho, jak standard neříká nic. Je to tak, že a to je důležitý si uvědomit, že samotný standard nemá žádnou hranici. On tam uvádí pouze, že to jsou aktiva nízké hodnoty a potom v té důvodové zprávě, teda takzvaný to basis for conclusion, která je vlastně k tomu standardu, ale která už není součástí té normy, samotný normativní, ani to není přeložení do češtiny, třeba v tom české verzi toho standardu, tak se tam mluví o tom, že tehdy, když tvořili ten standard, tak ten board měl na mysli hranici přibližně asi $5,000. A toho si všichni chytli a drží se toho. Ano. A je to asi jako obecně akceptované, že prostě tady ta hranice je ta nízká hodnota. No a mohl bych uvážit, že řekněme, že oni nad tím přemýšleli někdy v roce 2015-2016. Od té doby mám nějaký inflační růst, že dneska ta hodnota bude třeba vyšší. Bude vyšší, ale dalo by se tak k tomu přistoupit. Na druhou stranu, já si myslím, že tam se píše o tom, že je to spíš že se má aplikovat na ty typy těch aktiv, které jsou ze své podstaty drobné. Ano, takže, Office přesně tak. Takže spíš toho je potřeba si ne si říct, cokoliv je do $5,000 jako dolarů nebo euro nebo nějakého ekvivalentu, můžeme dát jako krátkou výjimku, ale spíš je to ta povaha toho aktiva. To znamená, že jako i kdybych měl pronájem a teď bych řekl někde nějaké jako pár metrů čtverečných prostor, tak ta hodnota by mohla být nízká, ale možná otázka, jestli ta povaha toho aktiva je taková, že mohla být drobný majetek. Ano, setkal jsem se jako pronájem pozemku, velmi malého pozemku, kde nám stojí bankomat třeba. Je to tak, vlastně bankomaty, to by tady asi odpověděl potom někdo spíš z banky, jakým jsou tomu přístupy, ale přesně třeba ty bankomaty, tak... Ale shodneme se, že ta povaha toho pozemku tam prostě nezapadá, jako do koncepce. Je to tak, je to přesně je to koncepce, no. Jaký půl metr čtvereční nebo metr čtvereční místa pod bankomatem, ale jako ta povaha to není, no. No a ty krátkodobí? Ta druhá výjimka, ta je taková ošemetnější, bych řekl, protože to je výjimka, která říká, že leasingy s dobou kratší 12 měsíců, tak můžeme tedy na ně neaplikovat ta pravidla IFRS 16 pro vykazování na rozvaze, můžeme nájemné z toho vykazovat ve výsledku hospodaření přímo, ale pak je ošemetné, jak stanovit tu dobu nájmu, protože v případě, že mám nájemní smlouvu fixně na 3 roky, tak tam není žádných pochyb, jsou to 3 roky, ale jak mám mít smlouvu, která bude třeba na dobu neurčitou, a s výpovědní lhůtou 3 měsíce klasicky, tak si můžu říct, dobře, tak to je pro mě smlouva, kterou já můžu kdykoliv ukončit do 3 měsíců, možná vlastně ta vymahatelná doba, když se na to člověk podívá ke prvním okem, si řekne, tak to je maximálně 3 měsíce, takže je to krátkodobý leasing, ale ten standard, jako tam má ještě další vysvětlující paragrafy, kde a byla i kolem toho diskuze, řekněme, na tom interpretačním výboru, že tyto smlouvy nelze ani nahlížet, že bychom řekli jednoduše, délka výpovědní lhůty je ta nevypověditelná doba nájmu a tudíž jakákoliv smlouva na dobu neurčitou s výpovědní lhůtou kratší 12 měsíců se dá dát do výjimky a nemusí se o ní účtovat. Toto by je vlastně chybně a je potřeba tu dobu nájmu vyhodnotit, po jakou dobu by nám plynuly větší než nevýznamné sankce, kdybychom tu smlouvu ukončili v podstatě. A když dojdeme k závěru, že je to méně 12 měsíců, protože to aktivum můžeme jednoduše nahradit, třeba když budu mít v pronájmu nějaké kancelářské prostory, kde potřebuji pouze stůl a židli na okraji někde v širším centru Prahy, tak asi takovou kancelář jsem schopen najít, jako nahradit relativně rychle, tak tam se to dá, jako řekněme, akceptovat. Ale jakmile je to nějaké specifičtější aktivum, třeba nějaká pobočková síť, kde už je to nějaké větší bavení, už není tak jednoduché se, řekněme, přestěhovat z jedných prostor do druhých, je tam nějaká strategie za tím, jak společnost s těmi pobočkami pracuje, tak tam už jako nelze říct, že společnost by měla malé sankce, kdyby tu smlouvu vypověděla do 12 měsíců a musí zase vyhodnocovat vlastně naopak, jaká je ta, řekněme, ta ekonomická životnost toho nájmu, po jakou dobu určitě vlastně tu smlouvu jako nevypoví, aby a na tuto dobu vlastně vykázat leasing. Takže nemůže tu výjimku aplikovat slepě na všechna aktiva, na všechny nájmy, které mají
kratší dobu 12 měsíců, zejména u těch smluv na dobu neurčitou. No. Shodneš se se mnou na tom, že pak relativně identická smlouva může být uvnitř toho podniku třeba hodnocená jinak, protože jedna je v dceřince někde v nějaké zemi, druhá je v jiné dceřince nějaké zemi, je to pronájem třeba kancelářských prostor nebo něčeho parametrově, ale jedna se třeba může vyhodnotit jako krátkodobá, protože ten příběh kolem toho je prostě takovej obsahově a ta druhá prostě nejsem schopen třeba. Ano, je to o tom příběhu, o těch okolnostech a o těch faktech, které jako souvisí s tím pronájmem daného aktiva, jestli zkrátka jsem schopen jí vypovědět, aniž by mi z toho vznikly sankce. Respektive jaká je ta doba, za kterou tu mohu vypovědět, aby mi z toho nevznikly ty sankce. Že může být ta smlouva v jedné dceřiné společnosti, se dojí k závěru, že teda má být kapitalizovaná, druhá jako nemá. Asi ta skupina bude mít nějaké směrnice, nebo bylo ideální, kdyby ta skupina měla směrnice o tom, jak toto vyhodnocovat, aby zejména to vyhodnocení bylo prostě konzistentní mezi jednou jednotkou a druhou jednotkou, aby nedocházelo k tomu, že je potom v rámci konsolidace vlastně ty přístupy jsou naprosto odlišné pro jednotlivé dceřiné společnosti. No. Ještě mi tam napadá jedna provázanost a to je případně jako zkušenost a to je provázanost toho účetnictví, toho, čím jako procházíme, co zaznamenáváme a to je a forecast nějaký a budget a plánování. Že já budu mít nějakou leasingovou smlouvu, která má tvůj příklad třeba 3měsíční výpovědní doba, tak já se na to koukám, ale někdo jiný v jiné kanceláři, v jiném oddělení mi tam plánuje třeba 2letý, 3letý plány, kde ten leasing vlastně pracuje s tím a tady si říkám, ale vy byste si měli interně jako se provázat a nemůžete z toho dělat třeba krátkodobý leasing a na druhé straně s tím budgetovat do toho, že ho tam máte. 100% je to asi bych řekl i je tam důležitá komunikace mezi účetními a vedením společnosti, protože samotný účetní nemůže mít informace o těch záměrech společnosti, o tom, jak s danou smlouvou naložit. Takže a to vždycky říkáme třeba i na těch školeních, když se nás účastníci zeptají, a jak to mám teda vyhodnotit, jestli ta smlouva jako bude prodloužená nebo ne. Říkám, no to asi není úplně váš úkol, super. Ale běžte se zeptat na nějaké strategické plánování nebo obecně jako vašeho managementu, jaké jsou záměry, ať teda management vyhodnotí, jak ta smlouva bude dále využívána nebo nebude. Pamatuju si jedno školení, kde mi neseděli jenom účetní, ale seděli tam i technici. Ty technici na začátku brblali, proč tam jsou. A ta hlavní účetní tehdy, nebo ta manažerka říká, vy tady sedíte a poslouchejte, protože vy pracujete s těma zařízeníma a my potřebujeme od vás vědět, jaký jsou úmysly a záměry s využitím těch zařízení, aby jsme byli schopni na to. Takže jako to poslouchejte. A bylo to takový krásný příběh, jak prostě opravdu tam nebylo ta audience nebyl jenom ty účetní, protože ty jsou v tu chvilku mi přijde jako málo. A potřebuji provázat to v té firmě. Já bych to řekl ještě z jiného pohledu, přesně tady to, co jsi říkal s těmi techniky, občas taky zpracováme nějaká účetní stanoviska na komplikovanější situace, kde my, když máme vyhodnotit, jestli tam je leasing nebo jaká je třeba doba nájmu, tak nejen, že potřebujeme mít ten pohled těch účetních, ale my zejména taky říkáme, my bychom si potřebovali popovídat s těmi lidmi z toho biznisu, s těmi techniky, aby nám řekli, vlastně vysvětlili, jak to přesně funguje. Zkrátka ten účetní se dneska v takto komplexních tématech se neobjede bez technických znalostí toho daného oboru a samozřejmě je normální, že nemá, tak se na ně musí doptat, ale musí mít možnost se doptat těch lidí, kteří tomu rozumí, kteří mu vysvětlí, kteří možná třeba ani nechápou, proč se na to ptáme, ale pro to účetní zachycení je to podstatný, je to vlastně bez toho se neobejdeme. A zároveň ta jedna impuls od účetních a zároveň samozřejmě ty lidi by měli vědět, že když teda se někde dohodnou, že ten leasing třeba prodloužejí, že ten impuls dají směrem do té účtárny, protože se musí udělat ten přepočet. Že? Ano, to už je potom o tom procesu, jak to způsob funguje ve firmě, a to se možná dotýkáme toho, že té problematiky vůbec udržení těch smluvních vztahů, že jedna věc je mít ty výpočty, vidět, jak to přepočítat, mít na to třeba nějaký nástroj, ale pak je druhá věc, aby se ty informace vůbec teda jako dostaly do té účtárny, jak říkáš. Může se totiž taky stát, že třeba nějaká smlouva se prodlouží na konci prosince, že třeba nájem, který běží, jsme na konci prosince třeba roku 2023 a má běžet ještě rok, 2, ale v prosinci se podepíše dodatek, který tu smlouvu prodlouží třeba o dalších 5 let. A tato informace, pokud nedojde do účtárny, že se v tom prosinci prodloužila smlouva a účtárna nezaúčtuje prodloužení smlouvy, tedy navýšení práva k užívání závazku z leasingu o dalších 5 let, tak to u významnějších smluv je vždycky jako materiální chyba. A je nepříjemné na to přijít až při auditu třeba. Přesně tak, no.
kde ty to začne samozřejmě tlačit na to, že je potřeba to upravit, předělat, doúčtovat a tak dále. Jak jsi se ty dostal teda k leasingu vůbec? K té oblasti toho leasingu? Kde jako vznikla tvoje pracovní vášeň? Já si myslím, že jo, protože jsem slyšel taky, neznáme většího experta na leasing, než je Tomáš Kachlík, ale tvůj vztah téhleté oblasti, z celé té oblasti IFRS, tam jsou ještě jiný, že jo, XBRL, SF, to je zase třeba na někdy jindy, ale jako ten leasing. Jo. Ten vznikl, já jsem do Deloitu nastupoval v roce 2018, kdy to bylo před tou implementací, nebo už byly ty fáze té implementace standardu IFRS 16. Měl jsem předchozí zkušenost se standardem IFRS 9, to byl, řekněme, ten můj základ IFRS, krom toho, že jsem měl tedy IFRS předměty na škole samozřejmě, tak ale potom v praxi jsem se setkal zejména v IFRS 9. A když jsem teda potom, řekněme, hledal práci tady v České republice a byl jsem v Paříži předtím. Ano, já jsem předtím nějakých 6 let pracoval v Paříži, právě v bankovní instituci, v bance Crédit Agricole, kde jsem byl nejdřív úvěrový analytik a potom na finančním oddělení, kde jsme implementovali IFRS 9 v té době, takže já jsem vlastně odcházel akorát na jaře 2018, kdy IFRS 9 už v podstatě začalo platit, tak jsem potom hledal nějaké další působení v té oblasti IFRS a vlastně v Deloitu akorát zrovna, jako si řekněme, jako rozvíjeli ty aktivity v oblasti IFRS poradenství a nebylo to tady na ty finanční nástroje, ale přišel jsem do té oblasti těch ostatních, řekněme, IFRSů, což jsem byl velmi rád, mě to jako docela, vlastně mě to zajímalo, zaujalo mě to a protože ten standard v tu chvíli se začínal aplikovat, tak jsem se do něj hodně ponořil a vlastně tak jsem k němu přišel, bych to řekl, že jako tady byl ten potenciál. Bylo zřejmé, že v této oblasti bude poptávka po službách a je potřeba si tu expertízu vybudovat, tak v rámci vlastně jako globální sítě, kde ty znalosti jsou, tak jsem to jako hodně, řekněme, jako nasál a následně jsem z toho tak jako vytěžil až do toho, co si říkal teď, že minimálně v Deloitu asi si troufám říct, teda, že jsem teda tím odborníkem na IFRS 16. Ne, já, jak jsem nebyl, tak jsem tady teď zmínil. Ale samozřejmě potvrzuji z vlastní zkušenosti. Je pořád něco, co třeba v tom standardu jako objevuješ? Jo, že si člověk znova zase začne a znova si objeví ještě nějaký odstaveček a řekne si, ty hele, tohle je dobrý. To teď jako jsme měli říct, ne, my experti známe všechno, ne, každý se pořád jako učíme, ale jako se říká, hele, tady je ta spojnice, jak to oni mysleli. No, já bych řekl, že spíš to můžou být oblasti, se kterými se člověk nesetkává každý den, jako třeba jsou transakce, prodej a zpětný leasing. Jasně. Který teď dokonce vyšla úprava standardu IFRS 16, tak pokud se s tím člověk jako nesetká, tak aby vůbec pochopil, o čem je ta změna, tak si to musí jako trochu nastudovat. Takže tam si myslím, že tam je pořád co objevovat, protože prodej zpětný leasing člověk nedělá každý den, ale ve chvíli jako na to přijde, tak si musí do toho standardu jako opět pohroužit a pochopit, co vlastně tam ten standard třeba v této oblasti jako říká. Abych si troufal říct, že u té běžné aplikace těch nájemců, tak tam už to asi mám docela načtený. Jasně. No tak jak aby ne. Ale pojďme ještě představit Davies. Zatím to je tvoje dílo? Nebo jako samozřejmě týmově, jako, ale Davies je jeden z těch nástrojů, který nám můžou pomoct s tou automatizací těch leasingových smluv. Jo, Davies je nástroj na výpočet IFRS 16 z hlediska nájemce. To je vlastně to, o čem jsme se tady dneska bavili. V podstatě to jsme možná měli upřesnit na začátku, že se bavíme zejména o pohledu nájemce. Ano, to je děkuju, ano, pravda. Já už to mám tak v sobě, že... Ale člověk to kolikrát si řekne IFRS 16, tak zapomene na to, že tam existuje nějaká strana pronajímatele, protože ta se neměnila a všichni spoléhají na to, že to mají zažité. A není tak běžná, řekněme, ne každý je v situaci pronajímatele. Ano, to je pravda, ale skoro každá firma by si to faří, že je alespoň na jedné smlouvě pozici nájemce, protože nějaké kanceláře potřebuje a zpravidla je nevlastní. Jo. Ale takže DLease je ten nástroj na výpočet leasingových smluv ze strany nájemce. My jsme vlastně začali ten nástroj vyvíjet právě kolem toho roku 2018, když jsem zrovna jako nastoupil, takže jsem si to vzal jako, řekněme, takové svoje vlastní dítě, bych to skoro řekl. Docela jsme to jako piplali, aby to vešlo, vylepšovali. Jsme naráželi třeba nějaké věci, které se tam jako dají zlepšit. A dneska je to jako plnohodnotný nástroj, který dokáže velmi ulehčit práci právě s leasingovými kontrakty, s přepočty, jak jsme se bavili, zejména modifikace, tak se tam dělají velmi, velmi jednoduše. Zkrátka je to pomocník, aby si firmy ulehčily práci a aby to vůbec zvládli třeba vypočítat dopad IFRS 16.
A já jsem jako, je to říká takový moje jako dítě, jsem na to do značné míry hrdý, že se nám to podařilo ten nástroj vlastně postavit a že funguje a že to krásně počítá. No a dneska, jestli dobře vnímám, tak ho vlastně tady máte zázemí, technické zázemí v České republice a vlastně ho distribuujete i směrem do zahraničí. Kolegům nebo v rámci sítě, ne? Jo, my ho používáme ten nástroj pro naše auditní účely, co znamená, že na přepočet, když auditujeme klienta a on nám dodá své výpočty, tak my ten nástroj použijeme pro to, abychom si přepočetli, zkontrolovali, že ty výpočty klienta jsou správné. A tak to je vlastně část toho auditu, to používáme v celé střední Evropě. A potom také ten nástroj nabízíme klientům, ty, které neauditujeme, tak tím ho nabízíme jako řešení pro jejich vlastní výpočty IFRS 16 a tam už potom ten klient vlastně si v tom nástroji sám počítá, dostane přístupy do systému a sám si počítá a vyjíždí si z toho reporty a zaúčtuje si IFRS 16. Tak já to nagusuji jenom ze své vlastní praktické zkušenosti, protože ji máme vzájemně. Myslím, že to tady také můžu říct, že potom, co 3 dny počítáte leasingy od rána do večera, tak je pošlete kolegům do auditu v Deloitu a jak do loterie, aby vám tak za 2 hodiny řekli. Já si myslím, že si to mohl říct dokonce, že nevím, proč si použil to počítáte, proč jsem řekl, když počítám. Dobře, děkuju. Tak... Ale chtěl jsem jenom dát ten věcný obrázek opravdu, že máte to v těch Excelech a trávíte nad tím hodiny času, což znamená opravdu přepočítat modifikace a teď se vám stane ty modifikace třeba 3-4 během i toho roku, protože ta jedna je v únoru, druhá je v červnu, další je v říjnu a podobně, každý to potřebuje zásah, takže to přepočítáváte a ty finální nápočty pošlete a v rámci auditu to kolegové nahážou třeba do devizu nebo vůbec do nějakého automatizovaného systému, který vám to propočte relativně během chvíle a řekne confirm, approved. Jo, tady bych ale ještě dodal, že samotné výpočty, jedna věc jsou ty výpočty, který pořád je nějaká jako mechanika. Jo, a když si člověk dobře nastaví ten model, tak i jako dobře udělaný Excel to může jako dobře spočítat. Byť má spoustu výloček, se může uťuknout ve vzorečku a nenajde si to. Ale zásadní v té správnosti IFRS 16 jsou ty vstupy, protože když zadám špatný vstup do kalkulace, tak mi logicky vyjde špatný výstup. A jestliže jsem se spletl v době nájmu ne 3 roky, ale mělo to být 10 let, tak ta chyba je prostě enormní u těch větších smluv. Takže daleko více chyb bývá v zobrazení těch vstupů do výpočtu, než třeba potom samotným jako kalkulačním modelu. A to ještě pojďme, že jsme se nebavili v detailu o úrokových sazbách, že každá modifikace třeba může sebou nést jinou úrokovou sazbu, což při růstu těch úrokových sazeb a různých zásahů, které byly v posledních 2 letech, to může znamenat taky zásadní změny. To je samotný téma, bych řekl, diskontní sazba, která se používá v leasingu a je pravda, že dokud byla doba nízkých úrokových sazeb, tak i ta citlivost, řekněme, na chybu, jestli člověk použije sazbu, která je, já teď řeknu nějaký procento, jestli je 3% nebo 4%, tak třeba nemusí způsobit jako významnou chybu, ale ve chvíli teď máme sazby, které jdou jako do základní sazba je 7% dneska, tak tam už potom, když se pohybujeme v sazbě 10%, tak jestli použiju sazbu 3% nebo 10% u nějaké další smlouvy, tak už to může být velmi významný rozdíl. Tak jo, říká Tomáš Kachlík. Tomáši, moc děkuji za povídání o leasingu. My jsme se vzájemně doplňovali, vidět, jak to téma máme rádi oba dva. Já děkuji za pozvání, doufám, že jsem tím moc nepošťouch. Tím počítám. Ne, vůbec ne. A samozřejmě asi jako navenek, pokud leasingy děláte, tak jim věnujte svoji péči a pokud se do nich pouštíte, tak jim věnujte výrazně velkou péči, aby vás to nedohnalo za pár let. A pokud případně se vás bude dotýkat implementace IFRS 16 třeba s novou českou legislativou, tak buďte připraveni včas. I když to je takový to s vykřičníkem, když dneska ještě nevíme a nemáme tu českou legislativu, ono se pracuje s tím, že od 2025 by vlastně měla být a tady si můžeme říct, že standard vyšel 2016, leden byl účinný od 1. 2019, to bylo nějaký 3 roky, poměrně dlouhá doba i na implementaci a na seznámení a na přípravu. Takže good luck. Moc díky za povídání, ještě jednou Tomáši, díky moc a mějte se fajn a zase příště naslyšenou.